je Eliška Fischerová, tvořím pod značkou Kyria. Věnuji se destinační svatební fotografii, což znamená, že lítám fotit svatby po celém světě. To je to, co mě vytěžuje nejvíc, ale vedle toho ještě často vzdělávám ostatní fotografii a taky mám svůj vlastní podcast, který se věnuje biznisové fotografii. Fotím od svých 15 let, což letos bude děsivých 18 let. A nikdy jsem vlastně nedělala nic jiného, protože jsem se pro fotografii rozhodla na střední škole a tak nějak to pokračovalo ke studiu na vysoké škole a jsem od začátku na volné noze. Já jsem se vlastně v pubertě dost motala kolem fotografů a tak jsem často svým kamarádům stála jako modelka a pak jsem kamarádům začala ten fotoaparát krást a začala jsem fotit lidi a od lidí to byla prostě velice rychlá cesta ke svatební fotografii. Svatby jsou pro mě vstupenka občas do jiného vesmíru, protože se za poslední roky dostávám do svadeb a do sociálních vrstev, kam bych normálně neměla vůbec šanci nahlédnout. A je to strašně super, že člověk má šanci vlastně nahlížet jak do jiných kultur, tak prostě opravdu jako do jiných sociálních vrstev. Moje nejzajímavější svatba nebo destinace, kterou jsem kdy fotografovala, byla svatba v Hongkongu. A ne, že by to bylo vizuálně buchví, jako že byste si řekli, jo, tak to potřebuji v portfoliu, ale byl to tak strašně velký kulturní šok, který si myslím, že jako Evropan člověk nemůže prostě pochopit. Fotíte skupinky, fotíte prostě milion skupinek, to, co prostě každý svatební fotograf nemá rád, fotit skupinky, tak to je čínská svatba. Technika při mém typu focení je a není důležitá. Není důležitá z hlediska toho, že když chci být kreativní, tak mě vlastně baví starý skla, a baví mě experimentování s analogem, ale je pro mě důležitá ve chvíli, kdy potřebuju třeba za lowlightu dosáhnout prostě skvělých podmínek. Takže v tuhle chvíli je pro mě Fujifilm naprosto skvělá volba, protože má skvělý dynamický rozsah, kdy já jsem schopná si prostě z absolutní tmy, která často na svatbách bývá, vytáhnout to, co potřebuju. Co cením dalšího na Fujifilmu je to, že všechny kamery, které mám, jsou dost kompaktní, a to i včetně středního formátu GFX 50R, kterého jsem ambasadorkou. A i když jsem přecházela k Fujifilmu z důvodu váhy, tak s GFXem můj batoh trošku stěžknul, tak ale i tak je to prostě kamera, která má skvělý výsledky a není tak těžká jako ostatní značky. První fotku, kterou jsem vybrala, je z této svatební sezóny a je to svatba, na kterou jsem letěla do Irska a byla to svatba Češky, která si brala kluka, který je od krku dolů vlastně nepohyblivý a oni šli dělat první tanec a všichni prostě si říkali jako, jak chtějí dělat první tanec. A ona si mu sedla na klín, sundala si boty a vlastně se jako do Andrea Bocelli, do písničky se tam tak jako odstrkovali po parketu. A všichni ty lidi, co tam stáli, já mám úplně husinu, jenom o tom mluvím, jako brečeli a smáli se, protože byli tak strašně dojatý. Druhá je taková série prvního momentu tatínka s dcerou, která se vdává, je to svatba z Dallasu. A pro tu nevěstu byl strašně důležitý ten moment, kdy uvidí táta a on z toho byl zase prostě úplně jako na větvi a prostě jenom říkal wow, Hailey, wow. A všechny nás tam rozbrečel. Třetí fotografii, kterou jsem zvolila, je fotografie z tajného elopmentu ve Florencii, kdy vlastně ti dva nikomu neřekli, že se vezmou. Řekli to jenom mě. Letěli jsme do Florencie a ten moment vzniknul tak jako trochu náhodou. My jsme prostě procházeli po mostě a on ji políbil takovým stylem, že ji prostě zaklonil a do toho tam jeli prostě dva kluci na kole a celý to bylo prostě taková úplně jako takový perfektní italský moment. A já jsem si říkala, jo, tak tohle je prostě reprezentace Florencie a mám ji moc ráda, taky se k téhle svatbě strašně ráda vracím.